No. Na Městském úřadě bude výstava obrazů Jakubce a fotografií Aleše Jakubce, kresby Pavly Bartkové. A je to u příležitosti 65. narozenin Josefa Jakubce. Chodí do školy, že jsme na výstavě. To by jí nebavilo. A máme tady pana Hovera. Tak jo, já ji mám teď doma, protože už mě ji z radnice dali, takže klidně. Zrovna nemusíš utíkat, když to tam měl takhle s Pepou vedle. Já jdu ještě na faru v 6 hodin. No jo, ještě bude. To ještě půjdu na faru. Jo, ale já si nevypisuji, já jsem to tam tak nějak nebudu. Ale českou naši přijomlík ve čtvrtek, tak jsem potom nedělali. Ne, já jsem ani nechtěl. Je mistr se Ščigolem. Prosím? Ale dcera. To je mistr se Ščigolem. Ona Kdo se mě pozval, mistr Ščigol malý. To mě můžete říct klidně do kamery. Že to je kamera. Takže to vidíme dva mistry. Panu Věčnému, který nám zapůjčil ty tabule, na kterých obrázky můžou viset, a všem pracovníkům městského úřadu, hlavně paní Novotné, která tu s námi trávila svůj čas, a taky mému muži, bez jehož pomoci by to nemohlo být realizované. Pepo, pojď sem. A ty témata těch obrázků jsou, dalo by se říct, různá, ale mají jedno společné. Takové hledání krásy v každodenním životě, takových maličkostech nebo v běžných věcech. A hodí se to vlastně i k tomu jaru, protože to je taky takový